Nacházíme se v takzvané severní zóně, což je území mezi dopravním podnikem a železniční tratí. My jsme si toto území vybrali v rámci adaptace města na klimatickou změnu pro první městskou revitalizaci. Nacházíme se u Piletického potoka. Tento potok by měl být v příštích letech zrevitalizován. Mělo by být umožněno obyvatelům přistupovat přímo k vodě. Mělo by tady vzniknout území pro rekreaci obyvatel, pro sporty a mělo by dojít k částečné likvidaci hrází a nebo i k jejich odsunutí. Při odsunutí hrází v novém územním plánu je plánovaná výstavba vysokopodlažní v této části. Ta lokalita je poměrně rozsáhlá, větší než Labská jednička sídliště. Byla by samozřejmě škoda celé toto území zastavět, proto by tady měl vzniknout kompromis mezi revitalizací vodního toku, přírodním prostředím, rekreačním prostředím a mezi tou zástavbou. Ta čtvrť, která by zde mohla vzniknout, tak bude skutečně veliká. Může zde vzniknout až 1500-1800 bytů, asi 100 000 metrů čtverečních obytných ploch. Když se podíváme v současné době na potok, jak vypadá, tak je narovnaný, voda rychle odtéká z území a vlastně lidé si ten vodní prvek vůbec neužívají, nemůžou k němu přijít. Cílem té revitalizace je to, aby tam byla interakce obyvatel a toho vodního prostředí. My v letošním roce 2020 jsme dokončili základní revitalizační studii, chtěli bychom v přespříštím roce dokončit vyšší stupně projektové dokumentace na tu revitalizační část a pokročit také v přípravě případné té nové čtvrti. Tam to bude určitě s nějakým delším horizontem.